Ahoj. No to ahoj tam asi nebude. Zdravíme vás, přátelé Jasné páky. Dávejte pozor, zase to dá. Co to je? Protože vám už delší dobu slibujeme nějakou nahrávku od Jasné páky, chceme k tomu využít naší malou tour, která se koná 30. výročí článku v bolševické tribuně. Koncerty budou v Praze, v Brně, v Pardubicích a ve Žďárkách. Jsme to všichni malí a hrozně nás to baví, no hrozně fakt. Chceme sérii koncertů zaznamenat a z nich vytvořit nahrávku, která bude doplněna bonusem. Bonus je 5 nových písní, které natočíme ve studiu. A kterou můžete vy podpořit na serveru Music Cluster jakkoliv vysokou částkou. Klasická žebrota. To bylo pěkný. Sledujte web Jasný páky a Facebook Jasný páky a vůbec všechny páky. Nenech mě čekat, zbytečně lekat, chci mít konečně jisto. Všechny srdečně tímto zveme na ty koncerty, můžete se stát součástí historie a těšíme se na vás, stará páka se starým obsahem.